Paní Kateřina, to nebyla moc velká postava, ale byla důležitá v tom příběhu, protože myslím, že ona jim hodně fandila. Sice navrch to byla taková tvrdší slupka, říkala jim někdy chuligáni té mládeži, ale přitom jim fandila a pomáhala dokonce, že? Já myslím, že by zavřela, i kdyby věděla, že jí tam odnášejí věci z domácnosti, že by nad tím zavřela a mlčela by. No, dobře to dopadlo všecko. No a k té roli mě dopomohl, nebo mě ji obdaroval pan režisér Richman. No a on si mě vybral zřejmě jako typ, protože jsem byla taková kulaťoučka, na tuto paní Kateřinu. Zřejmě mě znal z televize nebo z filmu, co jsem předtím dělala, některé věci. A nebo možná z divadla, že, z Národního, kde jsem v tu dobu hrála. On si myslí, že má velikou v sobě muzikálnost, on má velký smysl pro hudbu, pro rytmus, ano, a on si vyvolil taky šťastné spolupracovníky. Výborné, že jo, nejen jaksi kameru a hudbu, že, i choreografa, který mu velice, myslím, pomohl. Pan Koníček byl skvělý v tom, to udělal nádherně. No a tím ten film, myslím, že hodně získal. Mně připadá, že je rytmický v celku, jo? I v těch scénách hraných, kdy tam ti mladí nepochodují nebo netančí, nespívají, tak pořád ten rytmus se tam ozývá, ten rytmus se tam táhne tak, že člověk jakoby se nemůže vůbec odtrhnout, když se na to dívá. To mi potvrdili i diváci, jiní říkali, tak jsme si to pouštěli jen tak pro zajímavost, na tu tvou postavu, že? A protože jsem s nimi o tom mluvila, že tohle budeme dělat. A říkali, no my jsme si to přehráli prostě celý, nebylo možno uniknout. No a ten rytmus samozřejmě, který byl průběžně, hlavně že v těch mladých, v těch, kteří tam tančili, zpívali, pochodovali, no byli skvělí. A Puchold to byl prostě, to byl objev veliký. On byl tak pravdivý, tak bezprostřední, on vlastně nic nehrál, že? On byl temperamentní, ale všecko to mělo tu míru správnou, že on byl až dětský, ne dětinský, dětský, naivní, ale v tom nejlepším slova smyslu. No, pak jsem si vzpomněla, že možná ta upřímnost, ta dětinskost taková, nebo dětskost, že mu musela moc pomáhat i v tom jeho povolání dětského lékaře, když pak od nás odešel. Mým manželem filmovým v tom příběhu byl Josef Kemmer, který jako v postavě toho mého manžela samozřejmě. My jsme se vlastně, možná v nějaké komedii jsme se už setkali, ale takhle blízko ne, ačkoliv těch scén našich společných moc nebylo. Spíš jsme tam existovali, že jako manželé. On takový trošku pruďas, takový přísný, že, který dohlížel, bylo všecko v pořádku, ale zrovna tak s tou českou dobrou, že jo, s dobrým srdcem, zrovna jako jeho žena Kateřina. No a pana Kemra, no toho jsem si velice vážila, protože to byl velký kunštíř. Tenkrát ještě byl mladý, že ještě teprve se rozvíjel. No ale pak brzo přešel do Národního divadla, kde jsme se setkali. Vzpomínám si na tu závěrečnou scénu, kdy Hanka s Filipem odcházejí vlastně tou uličkou hanby pryč, jsou vyhoštěni z toho společenství. Tenkrát jsme stáli vedle sebe s panem Kemrem a on překrásně zahrál to, že být to musí, ale je mi to strašně líto. Krásně, to si vzpomínám, ano.